Takže jak uděláme to, aby zdravé potraviny chutnaly dobře? Protože zdravé potraviny nechutnají dobře. Správně? Zdravé potraviny jsou opravdu nudné, bez chuti. Dává vám to smysl? Dává smysl to, že jsme se vyvinuli na této planetě a ty nejzdravější potraviny pro nás jsou bez chuti nebo odporné? Dává vám smysl, že musíme něco udělat? Aby zdravé potraviny chutnaly dobře. To nedává žádný smysl, ale přesto tohle je koncept, se kterým většina lidí souhlasí. Správně? Jak do sebe dostat tyhle zdravé potraviny a jak konzumovat tyhle zdravé potraviny, protože pro lidské bytosti je jíst zdravě tak nudné. Správně? Poradím vám tohle: pokud musíte jídlo udělat chutné, tak není zdravé. Je to takhle jednoduché. Pokud nejste přitahováni k jídlu v jeho přirozené formě, pokud si neužíváte jíst jídlo v jeho přirozené formě. Pokud nejste schopni se plně něčím nasytit ve své přirozené formě, buď protože to potřebuje být zpracováno, aby jste to mohli žvíkat nebo strávit, anebo pokud to potřebuje koření, ochucovadla nebo zpracování, aby to bylo chutné. Pokud potřebujete udělat jednu z těchto dvou věcí. Pokud musíte udělat cokoliv se svým jídlem, aby jste ho udělali chutným, tak obelháváte vaše tělo, aby jedlo něco, co by jinak jíst nemělo. Zdravé potraviny jsou pro nás těmi nejchutnějšími. Celostní potraviny, všechna zvířata na této planetě jedí celostní potraviny, všechna zvířata na této planetě jedí syrové potraviny, tak jak se vyskytují v přírodě. Takže pro lidi je to přirozeně ovoce. Ovoce je jídlo pro lidi. Ovoce se nemusí zpracovávat. Ovoce nepotřebuje ochucovadla, aby bylo chutné. Zralé ovoce je chutné samo o sobě. Spousta z vás určitě uvažuje o ovoci jako o bezchutě a pachu a nepříliš vzrušujícím, a to je proto, že přemýšlíte o nezralému ovoci a přemýšlíte o špatné kvalitě ovoce a taktéž přemýšlíte o ovoci, které není v sezóně anebo pochází ze studeného klimatu, jako jsou jablka a bobule. Jsou celkem chutné, ale nejsou jako ach ano. Tak jako když se zakousnete do vašeho velkého hamburgeru z McDonalda, jako je, to je exploze v mé puse. Tohle chcete, že ano? Ovoce by nám mělo dát tenhle boom faktor. A jediné ovoce, které tohle může udělat, a dokonce lépe než pizza a hamburger a všechny tyhle stimulující věci. Ovoce tomuhle přesně vyhovuje. Když se zakousnete do dokonale dozrálého chutného manga anebo duriánu anebo jack jackfruitu, tak nastane okamžitá extatická reakce. Je to chutné, je to výborné, je to uspokojivé. A takže jakmile uslyšíte někoho hovořit o tom, jak do sebe dostat tyhle zdravé potraviny anebo jak děti přimět k tomu, aby jedli tyhle zdravé potraviny a nebo jak udělat jídlo chutnější tím, že do něj přidáte doplňky a ochucovadla a koření a stimulanty a smícháte je a zpracujete a tohle všechno skoncentrujete, tak víte, že tohle má daleko od domova. Tohle má daleko od přirozené stravy. Přirozená strava je jíst jídlo tak, jak je. Podívejte se na všechny potraviny, které jsou k dostání a vyberte si z nich jednu, kterou si dáte dneska k obědu a nemůžete jí zpracovat a nemůžete jí s ničím smíchat a musíte se tím zasytit, tak co byste si vybrali? Brokolici? Dáte si velký talíř brokolice. A co třeba z dechlinů? Mrtvé zvíře. Zcela se nasytit syrovým masem. Tohle byste rádi udělali anebo možná nějaké syrové brambory. Plný talíř syrových brambor. Tyhle věci nejsou chutné, nejsou uspokojivé, nejsou pro nás výživné v jejich syrovém přirozeném stavu. Ovoce. Mango, papája, banány, ananasy, vodní melouny, žluté melouny, nektarinky. Tohle je lidské jídlo. Tak nedovolte nikomu, aby vám říkal, že zdravé jídlo není chutné. Zdravé jídlo je to jediné, které je chutné, dokud s ním nezačneme manipulovat, zpracovávat ho, aby se vešlo do naší preference chuti. Pokud vezmete jídlo, které je jinak odporné, a uděláte ho chutné, tak jste zrovna svým způsobem porušili zákony přírody. Držte se toho, co je chutné, tak, jak to je. Ovoce, ovoce, ovoce.